Takže já se musím vydat pro ty železa. Spát. Samozřejmě nemůžu. Kdo tady otravuje? Tady nikdo není. Jo, oni jsou asi pode mnou zase. Dobrý, takže já tam nemám češtinu. Tohleto. Takhle. Zkoušel nějaký čachry s tím, aby se to necukalo. No, ještě můžu nainstalovat jinou javu, ale nevím, k tomu se třeba ani nedostanu, ale je světlo. No, víc jsem spal, ne? No, tak čemu se divím? No. No, toho jídla taky moc nemám. Sebou radši vemu ještě pro jistotu. Za prvý tady zahodím, tady nic nezahodím, to je plný. Tohle je taky skoro plný. Tak a vemu si melouny ještě pro jistotu. No a musím se vydat někam, kde bude železo. Jo. A to bude. To si vemu loď na to. To tady tím směrem, jako byl ten Stronghold, tam jsem možná ještě moc nekutal. Nevím, co s tím dělají. Alokováno, Ježíš Maria, ono se mi vymazalo všechno nastavení. Tak teď to bude ještě horší, než to bylo. No, uvidíme. Růza. Tak tam by měl být za chvíli břeh nějaký. A chápu, že vykreslit modrou plochu a jinak nic je strašně složitý, takže to musí hrozně cukat a ještě nestíhat. Vykreslovat, no sláva. Takže teď jsem tady někde, počkej, tady byl nějaký takový. Je to ono? Jo, je, tady mám těch milion loděk, který jsem tady nechal vždycky. Takže tam přidám další. Tak se z toho vylízá shift. No. A teďka se tady někde zakopu, nebo najdu nějaký jeskyně. Jenže tam bude ten Stronghold, já jsem se musím mít kusek dál, abych na něj nenarazil náhodou. Se to tady je zarostlý. Tohle nikam nepovede, to je jasný. Ještě se tady s tím zdržu, ono jsem něco to snad tady. Ale. Může by to někam vedlo. To jenom tak dělá. To nikam nevede a tady to. Taky nikam nevede. Hlavně, že mě to sem láká. No, tak teď mě to dokonale zamotalo. Musím někam na vršek. Říkám na vršek. To je směrem nahoru.
Tak, takže tam jsem asi nebyl. Tady bych měl vidět někde ten stožár. Tamhle je stožár. Jo. No hele, krávy. To bych mohl uchnout. Ale kvůli tomu nepolezu zase dolů. To je mu asi... Co tady žereš takhle nahlas? Něco tady žralo. Divný. No nic. To vemu někam tam. Nechci, tak. Jo. Dobrý. Tak a teď bych mohl pomalu začít nacházet nějakou jeskyň, musím jít doleva, ale prase mě tady udloudilo. Tak tohle nechci. Teď se podívám, co je za tím kopcem, tam budou zase samý břízy, ale to mi nevadí. Prase, to něco tady chrochtlo, tamhle. Nějak hodně z toho padá. A co ty? 3 z 1 prasete. Jsou nějaký štědrý. Tak jo, takže teďka dolů a c... nás nějaký chropot. Takže bych se zakopal. Většinou jsem tak vždycky něco našel. No. Abych ještě chvíli šel. Ale jak to tak vypadá, tak tamhle bude moře. Nedošel jsem, doufám, někam zpátky. Vypadá to, že ne. No, tamhle to někam vede, no. Ale já se tady zakopu, protože tady musí být taky jeskyně. Kdyby se teďka... Co to bylo? Zombík. Jdu dolů. Jo, takhle nějak speciálně. Jo. Jak je zbytečný chodit na nějaký cizí ostrovy, když tady to ještě nemám prolezlý to podzemí. No, sice zombíka už jsem někde minul tam nahoře, ale tady určitě jak něco najdu. Doufám. Zatím to nevypadá dobře. Sakra. Uff. Teď zase nebudu vidět, že jsem tudy přišel, takže to musím takhle nějak... No, takže jsme tady. Dáme železo a jdu na to. Tady taky. Jsem zase ve svém živlu. Tak. Se obíhací stěna. Pavouka slyším, neboj.
Zabiju tě, dočkáš se. A nejdřív to střihnu sem a dělám dobře. Je to slepý, že jo? No dolů se mi moc nechce. Dejte to v obíhárna. Tohle je taková zajímavá chodba. Tak, ucpem. Vysmahni. Vodo. No, to je asi, tady to vypadá ucpaně. Ale chrochtá tam zombák. Ten je ta lopata tady. Zkusím se prokopat kousek. Tady nic nebude, už to vidím. O je, železo jedno. O dvě. A hele, počkat. Ještě to někam vede. No. Tohle by bylo. A hele, ty jsem zapomněl. Dejte to sem všechno tak. Já si to tady nějak uspořádám, to znamená takhle to tady blbost. Mám ty tady, raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak. A rovnou něco s ním. Krumpáčici. Tuny želez mi sem dejte. Vemu to sem nahoru. Nic jo. Žádný železo nad hlavou. Já se slepí. Co to je? Co to na mě zkoušejí? Já se tam podívám, co tam mám zase za blbost. Dobrý, no. To zvládnu. Co? Mám brnění. Diamantový. Skoro už na půlku zničený, ale to nevadí. Co je tohle? A hele! Nějaká speciální ta. Tamhle železo. Jdu tam. Čtyři, pět, pět, šest kousků. Zase sjedu. Tak, co je tady dál? Není to železo? Není, ale vypadá to jak podezřele. Tady je. Nejdřív to tady musím zacpat. Mě to tady bude rozčilovat. No tam zase musím vylít takhle. Den, dva, tři, čtyři, pět. A jedno. Uhlí, jen tak do zásoby. Ještě se podívám za to a doufám, že mi to tady neskončím v lávě. No a ještě jsem se tady podíval. Tak někam vede. Já se tady kouknu.
se tam podívám. Aha. Aha, aha. Kam to dávám, pane bože? Já jsem to taky dávám blbě. 10. To je 40 prken. Z toho udělám hodně a já nemám uhlí. Musím ještě. Jakmile potkám uhlí, tak ho musím brát. To je dobrý výtah, ale tamhle nebo sem? Sem jdu. Tak, zapluju dolů a vypadá to na slepou chodbu. Slepá chodba s diamantama, no tak to je hezký. Tak to jo. V jaký výšce jsem? No já už jsem tak nízko. Přitom to vypadalo jako normální chodba. Zajímavý. A tam bylo jedno uhlí, a to je málo. Tak, kolik mám těch diamantů? 4. Tamhle uhlí, takže já si tam asi postavím most. Já si musím vzít, to je povinnost. No, tak takhle, kdyby tady bylo... To jsou zvuky zase. Takhle hodně, kdyby tady bylo železa, to bych byl spokojený. Mě ani neštvalo, že ho tady musím hledat po 150 jeskyních. Tamhle něco je. Tady taky něco je. A jak tady nejsou nepřátelé, jestli mi skočí za krk. Vůbec mi nechybějí. Zlato, už jsem dlouho neviděl, to si budu se taky urovnat. Tak, zlato si dám sem, abych to nějakhle v řadě hezky. Aha, ale jako hezký schody tady jsou. Tak, můžu pokračovat. Hezky to vypadalo a se to bude slepý. Hlavně tady už nic není. On byl jako štědrý a nic. A nějaký zapomenutý kousek. A velký kousek. Tak. Můžu drandit zase sem, tady je tma. A už to vidím, už. Aha, jo, vede to někam trochu. Už jsem se bál, že to bude úplně slepý. Tady ještě jedno. To už není. Vypadá, že ne. A tady bylo zlato. Co je to tady za bordel? No, vede to někam. Už mi se dochází louče. A už to chrochtá, už je to tady. Tady toho je. Už mám aspoň jeden stack, ne? Jo. Tam je děura. Ne, dvě železa, sakra.
Není to slepý náhodou tohle, že bych tam rovnou skočil? Jo, ono to tam vede taky. Až mi došli uhlí. Počkat, tady jich mám víc. Všechno uhlí vypotřebuju. Do prčic, tak tam musím tam houpnout. Já bych tam šel stejně, ale tady do té lávy se mi houpat nechce. Co? Pojďte, pojďte. Diamanty. No, tady jsou ty klacky. Tady byla ta jeho zelená hlava, já jsem ji viděl. No, já si tady rozsvítím. Vůbec mě to nezajímá, něco tady... Co tady chodí po trávě, nebo... Nebo... Jaký zvuky furt se tady dějou. Jsem ještě nechtěl sem padat. I když tam byl diamant. Zpátky. Musím to doprozkoumat tady a ještě tady mám železo navíc. Ježíš Maria, tady je to všechno průchozí. Já se tady nechci ztratit. Říkám, že jsem šel sem. Tak, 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 slepý, dobře. Tak teď můžu jít tady do té průchozí chodby. Stejně to... Nedělá to von? Takový to, jako když někdo chodí po trávě. On jenom pípá. To není von. Něco se tady děje. No nic. Tak co je to tady? Už to vidím. Už je to tady. Sebrat. Zlato. Až bude asi nějaký uhlí, tak ho beru taky. Jsem vejšce vůbec. Furt taková ta 13 až 11. No hlavně, že tady mám co těžit. To je důležitý. Ale hlavně blbý, že v téhle hloubce můžu snadno narazit na lávu a žuchnout do ní. Aha, takže tady jsem se sešel. A schovali mi to zase na strop. Jak jsem na tom? No, polovina staku. A tohle to železo. Tohle to uhasím. Samozřejmě, přesně, no, normální. Zbyde tam jedna kostka. Jde to sem, tam nejdu. Ale tady bych mohl. Tak, takže tamhle jsem byl. A tady mám ještě tři cesty. Jsem šel horem, takže... Tam musím dolů, tam bude železo, to vím. Aha, ono to tam nevede. Co to bylo? To jsou zvuky nějaký divný. Jestli tam bude bába nebo něco. No tohle je zomba. Ale Enderman. Ale to byl nějaký neznámý zvuk, takový jsem ještě neslyšel. A možná to udělal ten Enderman. Udělal všelijaký zvuky. No nic, já se podívám nejdřív sem. Neschovali mi nic na strop? Ne. Ježišmarja. A? Co to je? Cípneš a dáš mi tady to železo. Slyším kostlivce.
Takže sem asi ještě nepůjdu, protože jsem to tady nedoles. Tak, a tady to bude určitě slepý, ale je tady uhlí, který beru. Tam vypadá, no, možná to slepý nebude. Kostlivec tady někde něco vymýšlí. Tady vymýšlí. Už domyslel. Aha, tímhle jsem se dostal sem dolů. Tam jak je to železo. A tu vodu rovnou ucpu, ať tady nedělá kravál. Ale on mi něco vyvoral. Tak, to si všechno beru. Si pamatovat, že tam ještě mám ještě železo. Ne, respektive železo asi ne, tam mám chodbu. Ježiš, kam to až vede. Tak. Tak jsem na tom skoro dva staky. Takže teďka můžu tam, anebo tam. Tamhle železo tady rovnou sem. Ale chtělo by to do toho sekat krupáčem a ne lopatou. Nespadlo mi něco někam vedle. Tady je. Ježišmarja, jsem neslyšel. Ale už mám docela hlad. Jedna, dva, tři, neumíš. No, vystřel si. Jau. Není žádný respekt vůbec. Člověk ho nechá. On se mi trefí do hlavy. Ježiši, takový, taková kaluš, takový nic tady a já se tady s tím peru. Skáču, ucpu to. Zase zeleňák. Nebylo tady něco? Tamhle to někam vede. Tady už... Už je tady hodně chodeb, který mívím. No, musím meč, protože musím zabít zeleňáka. Tak. A furt mi to dává tu lopatu. Cut. Ne, tam nic není. Když se podívám, co on tady dělal. Čekal tady na smrt. Tam to někam vede, všechno někam vede. Jako ono je to dobře. Ale hlavně, abych se dokázal vrátit a všechny ty chodby najít, který jsem zatím neprozkoumal. No, je tady docela dost železa. Tak už mám vás taky, že jo? Jo. Tohle nikam nevede, takže už mi zbývá jenom jedna cesta a to je sem. Sem. Vede to někam? Určitě ne. Nejdu tam. Takže teďka musím zpátky někam. To by mě zajímalo. Tudy. Asi jo, tam je něco tmavýho. Aha. To jsem jako přehlíd, jo. Divný. Je, ono to vede i tamhle. Jo, skočíš mi za krk. To je prosto jasný. Ještě, že do toho les, jinak by ho to netrefilo. Tady jsem byl, jo. Tady
jsem byl, ale tady jsem nebyl. Dobrý, no. Tak jo. Tak, vemu si uhlí, potřebuju ho, mám jenom 14, takže si ho vemu. Kolik ho mám? 21. Téma je oblíbený. Oblíbený číslo. On tam byl zakuklený. Ještě je tam jeden. No. Tak, uklidním se tady těžením uhlí. By bylo železo. To už bych ho měl. Tak, můžu pokračovat. Hnusná voda. Spat honem, honem. Takže ono to tady nejde. Au. Ty prde, jeden. Být někde zdroj. Uj, zombo. Tak. No a když už jsem tady, tak to tady prozkoumám. Doufám, že to nikam nepovede, protože tam jsem měl poklady. Mně se sypalo trošku štěrku, no. Tak z toho dělají hned vědu. No, to slepí, že jo? A no, je to slepý. Tak. Můžu jít veselé zpátky. Vzít, když je to tady takhle na ráně. Krumpáč už mi začíná docela znatelně ubývat. No, tak těma diamantama si ho můžu vždycky opravit. Tak, teďka zase ke svýmu železu. Proč jsem si nevzal tu loď? Jsem z ní vystoupil a nevzal jsem si ji. Jsem se na to vzpomněl brzo. No, takhle se mi to líbí. Za každým rohem kus železa. Uhlí ho mám 50. Ježišimaria. Nebezpečný. Viděl jsem tě. Tamhle to, to je taky. Tamhle. Jsou ložiska. Tady je hřbí. Já jsem se nějak vysoko, 27. No tak tady ani nebudu plejtvat louč. Takže zase zpátky. No a co tady s tím? S tom budu se podívat. Já hlavně si musím označit místo, kudy jsem sem slez. Abych když tak zase mohl nahoru.
Fuj, neděste mě. No, to je sice hezký, ale nic. Tamhle je železo. No, jsou tam dvě, tak já tam jdu, no. Se tady rozsvítit. Jich tady víc. No, tak se to nakonec vyplatilo. Zase výtah nahoru. Taky pavouk mě tady vítá. Ale nemá tu odvahu se mi podívat do očí. Takže já se tady potřebuji rozhlídnout trochu. No dobře, tak se najdu. Ježiši, nedaj pokoj. Co to tady nosíš? Někdo jde? To bude asi někde pode mnou. Já nemám louče. No. Musím to prozkoumat nejdřív tady dole. Zlomím to třeba sem. Ježíš, kam tohle to zase vede? No dobře, tak já tam jdu. No nikam, samozřejmě. A co tohle? Tady aspoň železo. Je ho tam víc. Jako nevím proč, ale mám takový pocit, jako, že je venku bouřka. Na povrchu. Co je tohle? Toto je, že bych tam zkusil se nedoskočit. Nedostanu se někam tudy. Ne, ale tam je železo. Sice asi nemá smysl tam chodit, ale já tam jdu. Kde to bylo? Tamhle. Hezky členitý, ale že by mi sem dali tunu něčeho jiného než uhlí, to zase zrovna ne, no. A tamhle je taky nahoře. Jedno, jo, jeden kousek. Jestli tamhle bude taky jeden kousek jenom, tak si ho vemu. Ne, jich tady víc. Pokračuju dál. A tady už nic není, takže musím se vrátit někam, kde něco bylo. Byl tam někde na začátku. A tady jsem ještě nebyl, to jedu sem. Už jsem byl. Teď tam má
to bych chtěl nějaký pořádný louče, nějaký hodně svítivý. Dejte mi to všechno. No, tak se mi to líbí. Nějaký zombík v dáli řve, ale to mě nevyděsí. Kolik pak toho mám? 300, ještě dva. A je to. Že bych to dokonce i dokázal. Se to tady asi zasál. Děravej. No, mi budou skákat za krky, je to jasný. Nebo že by byli dole. Řvou jak protržený. No, jasný. Aby se ukázali. Už se jim nechce. No, si to tady střihnu tudy. No, stejně tam budu muset žuchnout. Já, tam je zlato. Já tam žuchnu a tam do té vody. Tak, teďka na mě stejně nebudou moc tak rychle. Původně kač spadnul. Tady rychle rozsvítím, ať tady vidím, co se tady děje. Jdete z obou stran. Slyším tě. Se někde smaží. No, tak se asi někde smažte. Já si tady budu v klidu. Říkám, že se budu v klidu těžit. Jak no, nějaký to zlato taky. Ještě tady někde něco jsem viděl. Nebo se mi to zdálo. Já jsem to vykop, asi sežral už. Asi jo. No dobře, no. Takže můžu jít tamhle ještě železo. A tamhle můžu jít. Tady je zlato. Toho je. Dobře, takže já se prokopu sem. Vemu si to tohle všechno si vemu. No a to musím nejdřív se tady zbavit týhle vody nějak. Aha, takže takhle to nepůjde. Asi nějak takhle. No. A ještě nade mnou. Ještě se tam musím zvednout. Ještě se podívám radši okolo. Nic. A tamhle zrovna něco je. Ty vody se mi nechce, ale když je tady železo, tak sem prostě musím. No, takže. Nebo že bych rovnou šel nahoru, já tam rovnou jdu, když už jsem tady. Nebudu sem chodit 10krát, tady zase to musím ucpat. A nebo já dojdu nejdřív, až... Jestli tam teda dojdu, tam kde to pramení. Bych to ucpal rovnou tam. No, tak. A když už jsem tady, tak se rovnou podívám, kam to vede. Abych sem nemusel znova. Ježíš, ono to vede zase na dvě místa. Já to ještě prozkoumám, to bude slepý, tohle bude taky slepý a pak můžu vesele pokračovat tam, kde jsem skončil dole. Tam je
Ještě mám železo, minimálně dvě. Tohle by mohlo být slepý, ale mohlo. Jo, taky žije. Tak. Takže si jenom krumpáč, protože tady bude železo. Jo. Tady. Tak a teď se můžu konečně vrátit tady do té další místnosti, to je támhle. A tady jsem ale taky. On se upálil, netopír, v lávě. Dobrovolně. Tady u té lávy bych se jako zrovna moc nechtěl ochomejtat. Hlavně jsem chtěl jít úplně někam jinam, ale tady je železo. Musím opatrně, vykopnu díru a jsem v lávě až po uši. Hlavně mi tady furt někdo chrochtá. A nikde nikdo není. A tohle tam asi nech. No, když to zaleju. To zaleju. To dostanu krásně. Bezpečně. No to jde někam dolů, abych tam skočil. Mě to láká. Já tam musím. A tady z toho vyteče láva. Ne. Tyhodou, kam to vede? Šmajdání mě tady rozčiluje. Budou někde nade mnou. Když jsem to tady uhasil, tak se podívám ještě sem dozadu. Ale samozřejmě nic není. Tak. Tak tady je to nebezpečný. Já to tady asi preventivně jenom takhle. Chtěl jít někam jinam. Tady jsem byl, tamhle jsem chtěl jít. Už nevím, kudy jsem přišel. Jo, tam tudy jsem spadnul. Jasně. Tak. Sem chtěl jít. Už mám zase tři louče jenom. Zase ta hnusná voda. Doufám, že už tady je pramen. Ne. Ale tady kousek sucha, tady. Že bych to nejdřív prošel, ne. Myslím, že jsem tam nic moc neviděl. Tamhle se podívám potom. Takže jdu tam. Už jsem dlouho netěžil. Jak je to možný? Jaký výpadek tady mají, no proto. A už to nahrazujou. No, vynahrazujou spíš. Zlato, další zlato. Železo. Jenom dvě, jo. Půjdu dolů, tam to bude slepý. No, tak teď půjdu nahoru. Se asi dostanu někam, kde jsem byl. Ale málo želez a já tady jednu ještě nechám. Jo, jsem se lék.
dělá vlny a ani nepřežije pár šípů. Tak. Nic jinýho? Sakra. Jo, tamhle už jsem byl. Já si to tady osvítím trošku, jenom abych viděl. Tak. A nic tady není. Co to je za jeskyni? Pavouk. Taký divnej. Já mu to skočení za krk dopřeju. To nemyslel tak vážně. Tam jsem nebyl, tak tam musím jít. Kolik toho mám? Ještě jeden stack. Co? Co to je? Aha. To už jsem tady, jo. To ještě někam jde. Láva. Tady to vypadá jednodušejíc, jdu sem. Co je tohle to? S tím dělají caviky a stejně je to slepý. Nebylo to železo? Nebylo. Tak teďka musím semhle. Zelený hlavy. No, úrodička. Krumpáč dostává zabrat. No, tak ještě tohle vemu, ale chtěl jsem jít doleva, protože tam to vypadalo menší. Sakra, to je ale v obří jeskyně tohleto. Jsem sem zalézl a už nevylézu. Slyšel jsem nějaký šustění, jakoby pavouk. Šmrdlal nohama. Ne, tak to byl kostlivec. No jo. On vždycky dělá jako, že mě nevidí a pak se probudí. Takže tam dole jsem byl všude. Tady to asi... To nejdřív prohledám tady nahoře. Tohle bude slepý. Aha. Tak tohle je taky slepý. 25. A slepý, slepý, takže já můžu... Tudy jsem... Aha, na stropě. Ježiši Maria, do hlavy. A nic. Tak doufám, že... No, samozřejmě to nebude jenom v jednom. Pořádně vyžeru. Co jsem to tady... Tady jsem něco řešil. Když jsem přišel, jo. Tak. Stejně něco chrastí. Ještě ten... A to osejmu normálně. Tak ještě si tady seberu. Ještě si tady seberu můj šíp, tak. Ještě
Ještě tady něco šmejdá. Něco tam vidím. Co to je? Hostia. No pojď. Čau. Má radar. Tak. Zase tady něco šmejdá a slyším malýho zombu. No, však já se k němu dostanu. Kostě, normální kostě. Vedle. Bych si mohl vzít meč taky do ruky, třeba. Tak. Tohle taky mi bude chutnat. A když si zakousnu skeletona a nic. Hele. Obvyklý místo na stropě. Tady furt něco šmejdá. Nejde pode mnou. No a teď jsem se dostal do blbý situace, protože to je všude prolezlý. A těžko najdu cestu zpátky. To bylo tudy. A hele, tamhle jsem ještě nebyl. To už tady dozbírám, ne? Co ty se tady schováváš? Já tě vidím. Hlad. Tma. Železo. To je slepý, to už vidím. To je mi prostě jasný. Tak. Jak jsem na tom? 44. Ještě 20 železa. Abych to měl pojištěný. No, teď myslím, že začne bloudění. To jako rozjedu? Ne. Tudy jsem přišel. Tudy jsem přišel, že musím sem. Nechci spadnout do lávy, to teda rozhodně ne. Jsem šel, tohle bylo na prd, jasně, takže já jsem musel jít. Tady jsem se vykostil nahoru. No. A co tady? Slivec. To vemu tudy, tady jsem to osvětloval, tamhle jsem zavíral vodu. Tam tudy jsem nepřišel. Mám dojem, že jsem přišel tudy. Kudy jsem přišel teď, anebo tamhle tudy. Nebo jsem spadnul. Já jsem spadnul horem. Čekat tu. Jo, tudy jsem skočil do vody, kterou jsem potom zavřel. A tady jsem ještě nebyl, protože tady to bylo moc nebezpečné pro mě. Takže tady skočím do lávy a bude klid. Malý zomba. Její bečí. Ohle. Co to je? Zombíci. A železo. Tohle to tady. Nic. Jedno železo, který mi ještě asi spadlo i do lávy. No, ale co pak to máme tady za dárky? 3 železa hotový? Zabavuje se? A jinak nic. A tady? 2 železa? A jinak nic. A byla sranda, já to ještě rozbiju. Už to trvá.